Pepo, co budeme všechno potřebovat za pomůcky a chemikálie? Tak, bude toho docela dost. Předně to. Destilovaná voda, dostatečné množství obyčejné kohoutkové vody, octáté ovšem, musí být vlažná, nikoli studená, roztok metylénové modři, roztok kyseliny chlorovodíkové, roztok hydroxidu sodného, který si vyrobíte přesně podle návodů uvedeného v praktikách, hroznový cukr, potažmo jeho roztok, který si vyrobíte stejně, cukr na probuzení kvasnic, papírky, které nám určují pH, a kvasnice. A které kvasnice potřebujeme? Tyhle v mističce, které produkují oxid uhličitý anebo kostičku? Je to jednoduché, Radko. Tady se rýsuje malá slízou pro učitele. Vy totiž do školy dorazíte s těmito kvasnicemi, které si ovšem musíte připravit, a to nejméně hodinu před začátkem vlastního praktika. Uděláte to tak, že vezmete kostku kvasnic, která obsahuje zhruba 40 gramů kvasnic, a přesně podle návodu ji smícháte s dostatečným množstvím vody a cukru a necháte kvasnice probudit. Dále budeme potřebovat pipety, zkumavky, do kterých nalijeme roztoky, které budeme potom přidávat ke kvasnicové kultuře. Ideální je, pokud byste sehnali 12-jamkovou pipetovací misku, bude vám to daleko lépe. Pokud nemáte, dá se to nahradit i zkumavkami. Mikroskop a mikroskopovací náčiní. Pepo, nezapomeň si zkumavky popsat, ať se potom nepodomíchají. Máš pravdu, Radko. Všechny zkumavky, dohromady 5, protože máme 5 roztoků, si popíšeme. Posledním roztokem, jehož vlastnosti budeme zkoumat, je cukerný roztok, to ovšem žáci neví. Do každé zkumavky, Radko, napipetujeme 0,5 ml probuzených kvasinek. Nyní ke každé zkumavce, ve které již máme kvasinkový roztok s probuzenými kvasinkami, přidáme konkrétní roztok s chemickou látkou. Necháme 20 minut inkubovat a poté budeme pozorovat, jaký vliv to na kvasinky mělo. A musíme postupovat opatrně krok za krokem. Mikroskopovat se bude vždy po 20 minutách, neboť každý roztok se bude s kvasinkovou kulturou inkubovat dohromady 20 minut. Po 20 minutách napipetujeme kousíček na podložní sklíčko, vyrobíme si mikroskopický preparát a budeme pozorovat, jak jsou na tom buňky kvasinek po 20 minutách s tím kterým roztokem. Vždy přidáme roztok a počkáme přesně 20 minut. Po tu dobu se budou kvasnice s daným roztokem inkubovat a látka na kvasnice bude působit. Dejte si ovšem pozor a nechte si dostatečné časové rozestupy mezi jednotlivými zkumavkami tak, abyste opravdu každou zkumavku mikroskopovali po 20 minutách. Nabereme 2,5 ml octáté vody. Tak jedná se tedy o první roztok, který je kontrolou. Roztok hydroxidu sodného, vyrobený přesně podle návodů v praktikách, opět přidáme ke kvasinkám. Získáme druhou zkumavku, kterou opět necháme čekat 20 minut. Je důležité si vzít na každý roztok čisté kapátko, abychom nekontaminovali obsah jednotlivých zkumavek předchozím roztokem. Tak třetím roztokem, Radko, je roztok kyseliny chlorovodíkové. Nezapomeňte, že při práci s kyselinou dbáme zvýšené opatrnosti při manipulaci, nedýcháme, dáváme pozor, abychom to nerozlili. Ideálně pracujeme s ochrannými pomůckami, jako jsou rukavice nebo brýle. Dalším roztokem je roztok rozdrceného hroznového cukru v vodě. No a posledním roztokem je neznámý roztok, jehož vlastnosti mají žáci určovat v porovnání s roztoky ostatními. Jedná se o roztok cukru, který si připravíte přesně podle návodu v praktikách. Nicméně připomínám, žáci neví, že jde o cukerný roztok. U každého roztoku jsme si měřili pH na začátku a nyní po 20 minutách kultivace změříme pH znovu. Prvním roztokem je obyčejná octátá voda. Můžeme se podívat, že skutečně pH octáté vody je cca neutrální. Dalším roztokem ve zkumavce je hydroxid sodný. Opět má pH dost jasně definovanou barvu. A obdobně si u každého vzorku po 20 minutách změříme pH
a můžeme začít připravovat mikroskopický preparát. Protože výsledné preparáty budeme barvit metylenovou modří, je dobré ukázat si, k čemu vlastně metylenová modř je a jak toto barvení funguje. Tak, Radka tady pipetuje kvasinkovou kulturu na podložní sklíčko a vyrábí tzv. Ožehový preparát, který spočívá v tom, přesně jak máte v návodech napsáno, že nakápnete kulturu na podložní sklíčko, necháte zaschnout, přejedeme po sklíčku z druhé strany, než jsou buňky, párkrát zapalovačem, tím všechny buňky usmrtíme. No a nakonec k ním přidáme metylenovou modř. Toto barvivo má totiž tu vlastnost, že vniká pouze do mrtvých buněk, tudíž my na preparátu uvidíme, jak to je s životoschopností buněk po tom, co jsme je přejeli plamenem. Vidíš nějaké modře obarvené buňky, Radko? Jasně, všechny buňky kvasinek jsou nyní s modrým obsahem. To znamená, že většina z nich ožehnutím zahynula. Při mikroskopování samozřejmě začínáme na nejmenším zvětšení a postupně zvětšení přidáváme. Tohle byla obyčejná voda. A co se bude dít dál? Jak bude vypadat počet kvasinek a jejich živost nebo neživost v roztoku hydroxidu? Tak je zřejmé, že ani hydroxid sodný, ani roztok kyseliny chlorovodíkové kvasinkám neudělají příliš dobře. V obou typech roztoků bude menší počet buněk, některé budou mrtvé, ten počet bude výrazně větší než v případě roztoku obyčejné vody. A můžeme pozorovat také dělící se buňky, v případě hydroxidu spíše méně, v případě kyseliny chlorovodíkové jich tam bude nepatrně více. Roztok hroznového cukru kvasinkám udělá určitě velmi dobře, protože je energeticky bohatý a mají se tam jako v ráji. Tudíž studenti uvidí velký počet buněk, téměř všechny buňky se budou dělit, rozhodně žádná nebude mrtvá. Tak a úplně naposledy tady máme vzorek X, náš neznámý vzorek, o kterém studenti neví, co obsahuje. Když se podívají do mikroskopického preparátu, zjistí, že vidí velký počet buněk, spoustu buněk se dělí, téměř žádná buňka mrtvá. Na základě toho budou moci usuzovat, že to není chemická látka, která by kvasinkám nějak významně vadila, ba právě naopak, že je to látka, která je podporuje v růstu. Preparát bude velmi podobný tomu, který uvidí v hroznovém cukru. Takže mohou odvodit, že i tento roztok obsahuje nějakou cukernou látku.